Máš svý pálky, střílí z dálky. Na malej stůl, je to cool, tak nebuď vůl. Míčku nestačí ti půl, potřebuješ celý, ne žádnou hůl, tak dělej. Backhand, forehand, nesmíš se s tím srát. Když nemáš ping-pong rád, tak tvůj kamarád s tebou klidně bude hrát. Můžeme hrát pobíhačku, ale nedoporučuju to, když jste na chatě všichni na sračku. Neví jedno, jakou míčku, značku si mi dal. Je to ale Donek, a to je freestyle Donek. Ping-pongovej Donek, nebo do nic, je to do nic? Co je víc? Donik nebo do nic, co k tomu mám říct? Mám svoji pálku, uchutnám si kálku, ještě předtím, než budeme hrát. Já na bráchu náhradně, on to má rád. Rychlost světla, tenhle ping-pong přišel rovnou asi z pekla. Asi highway to hell, tam sjel tenhle ten míček. Když přišel k nám, chtěl jsem mu dát ček, jenže míček byl bez ručiček. A to proto jsme pro něj museli udělat ten trh. Dej nám klidně nějaký křídy, mám tady prázdný obal, byly v něm arašídy. Ká, to znamená, že se po arašídech dobře kaká. Jo, Ká, to znamená, že se po arašídech dobře kaká. to je materiál ideální, jasná věc. Mám tě rád, jsi můj nejlepší kamarád, jsme celá crew. Mám rád stromy, mám rád domy, obzvlášť když na nich jsou chromy. MTR, jo, chromy, který byly vždycky fair. MTR, chromy, který byly vždycky fair. A nejvíc skopu na růžkopu, Spider-Man. Grafáč jako sen. A já beru olejový pastelky zrovna ven, protože i s olejovým pastelem se dobře maluje, s olejovým pastelem se dobře čaruje. Můžu dělat obrázky, které budou abstrakt, fakt, je to tak a uvidíš ten trak. Mí ruky, která se hýbe, není to levačka, je to pravačka. Je to tak, že olejový pastelky to jasňačka. Pro každýho krutýho umělce můžeš zkusit doma s tím bombačmorovat i koberce. Koberec tu není, jsou tu dlaždíčky, je to nějaký znamení, čtverec. Každý správný pornoherec by tam radši ale viděl koso čtverec. Je pár stupňů, výchylka stačí. Já se ptám, jestli máte k tomuhle pači ještě nějakou věc, je to head, žádnej get. Nemusí se bát, stačí mi to do ruky dát, nebo šáhnu do kapsy. Tam mám telefon, to ne, řekni mi, co to tady je. Dostal jsem letáček, dal mi ho tamhle ten malej udáček. Ne, sorry kámo, dal bych ti ček a vím, že ráno se na to podívám a že to bude všechno přečtený hustler, trail. Kdybych s ním jel, tak bych to byl asi největší fail. Nabídka benefitů, doufám, že tam mají super moc profitů, možná i pár bytů a taky víc. Něco, třeba káru nebo prostě všecko, pravdě to. Jenže oni říkají, přidejte se a já jsem z toho tak trochu v lese, protože vůbec nevím, co teď se mnou děje se. Jedu rychlo vlakem, mám mít trochu jak s prakem, tlakem, rychlosti světla jsem jak z pekla. Ďábel rázem zdravit dvě ženy, který přišly teď. Je to tak, teď uvidíš můj závěr. Kytaru chtěl bych ti mámila dát, nebo se na to můžu rovnou vysrat, dál hrát. Lhát o tom, že neumím akordy. Je to tak, že umím fakt krutý morning. A takovýhle. A teďkon se nebudu koupat v žádným jídle, ani v mídle. Bude to pivo, fakt krutý štýlo. Ve sklenice lobkovic, čím víc, tím víc. Budeš nejspíš ožralej, budeš unavenější, už si dávno unavenej. Já už mám v sobě 3 kousky, potřeboval bych 3 ubrousky, ale dám si ještě loka. Si ještě na to podívej se na toho cvoka. Řekl bych, chleba je třeba v úterý, je úterek, možná, že to nevypadá na venek, kdo by to řekl. A je tu světlo, a lítající kalíř, ten lítající kalíř stal nejeden halíř a můžu s ním malovat sem světelný malíř. Už to pojď na dlouhou expozici, ať můžeme si udělat naší pozici. Můžu nakreslit i obrys jídla, anebo třeba za zádama andělský křídla. Kdo chytá, kdo to dá, až ulevačku, aha, ulala. Létající talíř, nejspíš ufouskej, patří těm ženským. Svítí a je krásnej, já jsem šťastný.
šťastný, že jsem mohl chytit hoch, jsem dobrý hoch. Rád ho vidím, trošku jim ho závidím, pak se ohnu A pak ho lohnu. Přesně tak. Žižkovský šmel. Dneska nedostanem za tohleto dělo, jasná věc, jsme poctiví kluci, žádný šmelo. Mážu zpátky, pobyt talíře na stage nebyl krátký, ale nebudem v tom dělat sladký. Ještě někdo nějaký předmět má? Doufám, že si o tom teď povídá, už to odevzdává. Streeto. Dneska tady byl beat, obsah byl beato. A dneska tady mám vizitku Streeto. To znamená, že to je skoro náhod. Nebo ne? Počkej si kontakt, jaký mám. Dilkova 5B, je to prej někde na 4 na Chodově. Hardkovej kód, asi trošku jiný mód. 2009 0003 1448 8 z 8, to se rýmuje. Každý, kdo vizitku má, tak to sleduje. Tak teď si připadám jako boss. Dostal jsem do ruky výherní los. Šťastná čísla už jsou setřený. Máme to spočítaný a 100 000 doma dík. To byla volná, co dala nám ho úplně zadarmo. Nadarmo se říká. Hloupý do dala, blbější do nebe. Takže to stáhneme na poštu a doufáme, že dostaneme se do počtu. Dostaneme prachy za ten výherní los. Snadý to nenasere. Opiší do Jak si kdo nasere, tak si taky lehne. A mě dneska ani nehne. A furt tak špagety. Špagety. Máte rádi špagety western? Je tady někdo, komu se líbí Royal Dunkers? Martin Krulik, basová kytara. Roman elektrická kytara. Jaro Kostika, beatbox. Tak to jsme metodinu Majku. Teďka uděláme tak, společně vytvoříme takový song, stačí nám 3, počkej, fakt ale počkej. 3 slova a my z nich vytvoříme nějaký song tady společně a ještě